Takže dobrý den, vítejte na hodině z odborného předmětu stavební truhlářství. Dnešní téma hodiny bude konstrukce a materiály Euroken. Eurokna jsou dneska standardně vyráběná okna do individuální výstavby. Ty starší typy oken jako jednoduchá, dvojitá, zdvojená nevyhovují současným normám, takže se prakticky nevyrábí a dnešní hodinu budeme věnovat teda Euroknům. Připravil jsem si pro vás prezentaci, která obsahuje jednak charakteristiku Eurokna, dále tam budou znaky Eurokna, části a nakonec materiály na výrobu Euroken. Takže k té charakteristice. Eurokna jsou jednoduchá okna s jedním rámem a jedním křídlem, tak jak se potom podíváme tady na ty vzorky. Parametry vyhovují evropským normám, zkrátku známé EN, právě proto se jim říká Eurokna, a z velké části také německým normám označení DIN. Rám i křídlo je zlepených lamelovaných hranolků nebo vlisů opracovaných pro omezení pracování dřeva. Potom v materiálech se o tom pobavíme trošku víc, aby to dřevo příliš nepracovalo a nekroutilo se. V současnosti, jak jsem říkal, je to nejčastěji vyráběné dřevěné okno do moderní individuální výstavby, i když je dneska dost vytlačováno to dřevo plastovými okny. Tak, přejdeme nyní na základní znaky Euroken. Máme tady 7 základních znaků. A to, jak jsem říkal, rámy křídlo je ze 3 až 4 vrstvých lepených lamelovaných hranolků kvůli stabilitě toho vlisu. Zasklení toho okna je izolačním dvojsklem nebo trojsklem. To tady uvidíme na těch vzorcích. Tady máme vpravo dvojsklo a vlevo je trojsklo. Okno je opatřené okapovou hliníkovou eloxovanou lištou. Dneska se používají 2 ty okapnice. Jedna je na křídle, křídlová, někdy se jí říká okapnička, a jedna je na rámu, rámová. Je to kvůli zatékání dešťové vody. Uzavírání těch oken je celoobvodovým kováním, které se ovládá z jednoho místa a je po celém obvodu toho křídla. Dvojsklo je utěsněné silikonovým těsněním, je tam dvojího typu, středové a vnitřní, a po obvodě je to zasilikonované a připevněné dřevěnou lištou. A na závěr, aby to okno odolávalo povětrnosti, tak tam je ekologická povrchová úprava, dnes převážně silnovrstvými lazurovacími laky v různých odstínech, o čem se budeme bavit později. Takže to jsou základní znaky dnešních Euroken. Tady máme vodorovný neboli půdorysný řez vlisem rámu a křídla. Ten řez je celkem jednoduchý. My se k tomu dostaneme v nadcházejících hodinách v rámci konstrukční přípravy výroby, kdy budeme dělat výkresovou dokumentaci Eurokna podle individuálního zadání. Každý z vás bude mít něco jiného. Tak a samotná konstrukce toho Eurokna. Mám tady řez oknem a z hlediska těch pozic i popis. Vy jste dostali pracovní list, kde máte podobný řez toho Eurokna. Ovšem ty pozice v legendě jsou trošku jiné. Takže pozice 1 tady v prezentaci je okenní rám a křídlo. To vidíme zde. Tady je rám a tady je křídlo. Ale na tom vašem pracovním listě pozice rámu a křídla je pod jiným číslem, takže zkuste se na ten pracovní list podívat a vyhledejte správné číslo. Kdybych se zeptal Václave, našel si to číslo rámu a křídla? Které je to číslo u tebe? 9. Takže zapište si pod pořadové číslo 9, to, co já mám tady pod jedničkou, okenní rám a křídlo. Pozice 2 v mé prezentaci je to křídlová okapnice, ta se nachází na křídle z vnější strany,
tady je u mě dvojka. U vás v pracovním listě je křídlová okapnice pod pozicí, Tobiáši? Čtyřka. Čtyřka, výborně. Tak pozici 4 napíš křídlová okapnice. Jdeme dál. Pozice 3, rámová okapnice, to je ta větší okapnice. Tady je umístěna na rámu toho okna. Pozice 4 je drážka celobodového kování u mě, ta je zde. Tam se vloží táhlo celobodového kování. U vás v pracovních listech to bude také jiné číslo. Zkuste vyhledat a zapsat. Čili drážka pro celobodové kování. Pozice 5, drážka venkovního parapetu, čili z vnější strany toho okna je tady taková drážka, kde se zasune vnější parapet, aby se tam nedostávala dešťová voda. U vás to bude také jiné číslo, takže vyhledat a zapsat správné. Doufám, že to zvládáte. Pozice 6 je polodrážka vnitřního parapetu, čili z interiéru je tady polodrážka, kde se zase zasune vnitřní parapet. Zpravidla to bývá velkoplošná nějaká deska opatřena fólií a zolepenou hranou. Pozice 7 je dorazové těsnění z interiéru, to je tady, zasunuté v drážce. Vyhledejte také v pracovním listě. Označit. Pozice 8 je středové těsnění, to je tady ve středu toho vlisu křídla. To je důležité těsnění, tepelně izolační. Pozice 9 je drážka odvětrání dvojskla, to je táto drážka, protože po obvodě toho dvojskla je odvětrávací drážka, aby se tam neusazovala vlhkost a větralo to. Mám dojem, že v tom vašem pracovním listě táto pozice označena není, takže to přeskočte. 10 je zasklívací lišta, která je dřevěná, ta je zde, z vnitřní strany, či z interiéru, která je přistřelená sponkou a tady v té drážce je to za silikonované pozici 11, silikonové těsnění dvojskla. Jinak to silikonové těsnění se dává i z venkovní strany, tady za tu okapničku. No a nejdůležitější části u toho eurookna je pozice 12. V našem případě v té prezentaci je to izolační dvojsklo a vy to máte pod jinou pozici. Tuším, že je to pozice číslo 1, že jo? Tak. Takže tím jsme si vysvětlili jednotlivé konstrukční části toho eurookna. Je to okno, řekl bych, standardní, tradiční konstrukce zasklené dvojsklem, ale dneska už jsou lepší okna silnějšího provedení, silnějšího rámu i křídla s trojsklem. Teď jsme si popsali jednotlivé konstrukční části eurookna s dvojsklem. Tam v závorce vidíte U, což je koeficient prostupu tepla 1,1 W na metr čtvereční a Kelvin. To jsou standardní okna. A dal jsem tady i snímek eurookna zaskleného trojsklem. A tam vidíte v závorce U koeficient prostupu tepla 0,8 W na metr čtvereční a Kelvin. Takže ta hodnota toho koeficientu jde pod 1, což je výborné, protože nám z toho domu uniká málo tepla. Takže dneska jsou lepší ty okna zasklená trojsklem. Takže to by bylo k té konstrukční části euroken vše. A nyní si řekneme něco k materiálu na výrobu euroken. Tak na první místo jsme zařadili dřevo, protože to je základní část, ze kterého se ty okna vyrábí. Tak používají se lepené, lamelované hranolky, říká se jim eurohranolky, jsou to 3 až 5 vrstvé lepené vlisy. U nás se nejčastěji používají dřeviny smrk, borovice, dub a meranty. Vlhkost toho vstupního materiálu je 9 až 14%, protože je to stavebně truhlářský výrobek, zvenku je to vystavené povětrnosti, zevnitřku z interiéru je suché prostředí. Vnější lamela by měla být radiální,
celistvá, fixní se jí říká, nebo napojovaná o zuby. Uvnitř může být lamela, radiální, to potom uvidíte na obrázku. Ta tangenciální lamela více pracuje, právě proto se schovává do té středové vrstvy. Tady jsou takové jednoduché průřezy těch eurohranolků. Toto je základní profil 72/86. Vidíte zvenku radiální sklon letokruhu, uvnitř tangenciální sklon letokruhu. Ten pravý profil, říká se mu úsporný. Tady vidíte, že chybí kousek dřeva, protože stejně ten vlis se frézuje na polodrážky dvě, tak toto se změní při tom frézování na hobliny vlastně, tak zbytečně je tady to lepení. Dneska se šetří, jak se říká, všude. Takže to jsou dva takové základní profily těch eurohranolků. Mám tady ještě jeden snímek pro představu, abyste viděli tu barevnou odlišnost jednotlivých dřevin. Tak u nás nejčastěji se používá smrk. To je ten obrázek vlevo dolů, světlá dřevina. Modřin, odolná, trvanlivá dřevina, už je trošku tmavší. Nemám tady borovici, ale mám tady na vzorku borovici. To byste asi poznali, čili toto je borovicový profil. Ale kvalitní dřevo je dubové, čili dělají se i dubové eurohranolky a z exotických dřevin se používá meranty, což je tady tento profil. O tom se ještě zmíním při požadavcích na dřevo, aby se to dalo dobře frézovat. Tak, další snímek, jsou tady požadavky kladené na dřevo. Jako dřevaři byste to měli ovládat. Tak, na první místo jsem dal dobrá opracovatelnost při frézování, právě proto, i když meranty je exotická dřevina, ale má dlouhé vlákno, dobře se frézuje, nejsou vytrhané vlákna, takže je to kvalitní materiál. I když je to exotická dřevina, přesto se u nás okna z toho vyrábí. Dále je to tvarová stálost při změnách vlhkosti a teploty. Zvenku nám na to okno prší, tam je vlhko, zevnitřku máme suché prostředí, vlhkost kolem 10%, tak to dřevo odolává. Je lepší než plast i kov. Odolnost proti působení povětrnosti a biologickým škůdcům, to víme, že to jsou dřevokazné houby a dřevokazný hmyz, takže aby nám to nenapadly, to dřevo. Dále je to dobrá pevnost při nízké hmotnosti, tady dřevo vyhrává, protože je poměrně lehké a pevné. No, snadná a dokonalá povrchová úprava, protože zase odolnost vůči povětrnosti, aby nám to okno co nejdéle vydrželo bez údržby. Tady bych se zmínil, možná víte, že borovice je celkem masná dřevina, ta se špatně povrchově upravuje, ale ve své struktuře celkem dobře odolává povětrnosti. No a poslední bod jsem tady dal ekologičnost a snadná recyklovatelnost, čili když to okno doslouží, dají se ty části od sebe oddělit, rozdělat a dřevo se dá ekologicky zlikvidovat. Tak to by bylo k tomu materiálu dřevěnému, tuším, vše. Druhou základní částí těch euroken je sklo. Je to tavená směs křemičitého písku, dolomitu, vápence a přísad, kdy se to taví při vysoké teplotě až 1600 stupňů Celsia. Na okna se používá ploché lité tabulové sklo float, tloušky 4 mm. Dneska se používají izolační dvojskla, případně trojskla a ta tloušťka skel se může jí zvětšovat 4, 5, 6, 8 a mezera mezi těmi skly se také zvětšuje 12, 16, 18 mm. Speciální ty dvojskla jsou plněné vzácnými plyny, jako je krypton a argon. Nesprávně lajci si to vysvětlují, že říkají těm dvojsklům třeba vákuová skla, což není pravda, tam vákuum není, ale je tam právě natlakovaný ten vzácný plyn. Dosahuje se s tím lepší tepelně izolačních vlastností. Nevýhodou je, že tento plyn po 3 letech životnosti sublimuje, čili se z toho meziskelního prostoru
jakoby vypařuje a tudíž to okno ztrácí na tepelně izolačních schopnostech. Tak, to by bylo k dvojsklu a trojsklu. Tady jsem zařadil schematický obrázek, kde je to popsané. Jedna tabulka skla distanční rámeček s absorpční hmotou, vulkanizační hmota na utěsnění toho meziskelního prostoru, druhá tabulka skla. U dvojskel se dosahuje toho účka koeficientu prostupu tepla nad 1, 1, 1, 1, 2, 1, 3. Když se použije trojsklo, tak tam se ty tepelně izolační vlastnosti zlepšují, tam to účko jde pod 1, tam jste viděli na 0,8, 0,7. Takže tady máte vzorek toho trojskla. Třetí neméně důležitou částí jsou lepidla. Rohové spoje jak rámu, tak křídla se musí zajistit dokonalým lepidlem. Rohové spoje se řeší nejčastěji na dvojitý čep a rozpor. Výjimečně některé firmy u nás používají kolíky bukové nebo dubové. Takže používá se výhradně vodovzdorné lepidlo třídy D4, protože zvenku na to okno prší a kdyby nám zatekla voda někde do toho rohu, tak aby to lepidlo vydrželo a ten rohový spoj byl stále pevný. Mám tady jeden příklad, Durolog V260 s iniciátorem K100, což je takový urychlovač vytvrzení toho lepidla, aby se s těmi rámy a křídly dalo v té technologii co nejdříve manipulovat. Čtvrtou částí mám tady kování. To se rozděluje na dvě základní kategorie, a to konstrukční a vrchní. Máte tady uvedené i jednotlivé typy, co se řadí do konstrukčního kování. Jsou to závěsy, které slouží k pohybu toho křídla, čili k otevírání. Jinak to dvojsklo, trojsklo je celkem těžký materiál, takže ty závěsy musí být dokonale upevněné do toho rámu i do toho křídla, aby nedocházelo ke zvěšení toho křídla při otevírání. Dále jsou to ty válečkové uzávěry celoborového kování a řadí se tam i okapnice, jak jsme se bavili, rámová i křídlová. A vrchní kování, to je ovládací, nejčastěji u Euroken jsou to kliky, kterými z jednoho místa ovládáte to otevírání toho okna. Jak jsou tady uvedené olivy, půlolivy, případně rukojeti, rukojeti máme tady ve třídě, a olivy, půlolivy se používají u zdvojených oken. Eurookno používá celovorové speciální kování. Tady mám schematický obrázek toho celoborového kování, takže z toho názvu v drážce po obvodu toho křídla je takové ocelové táhlo, ve kterém jsou válečkové uzávěry a při otočení té kliky z jednoho místa máme nejčastěji 3 nebo 4 polohové kování. Asi znáte ty polohy, kdy je okno zavřené, otevřené a sklápěcí. A je tam ještě jedna poloha u lepších oken, takzvaná mikroventilace pod úhlem 45 stupňů. Tady nahoře jsou nůžky, které umožňují sklopení a otevření toho okenního křídla na pozici ventilace. To je takzvané OS kování, otevíravé sklápěcí. To by bylo ke kování a už se dostáváme na takové drobnější materiály. Mám tady spojovací prvky, to jsou vruty a sponky. Vruty se používají na uchycení proti plechu toho celovorového kování a uchycení toho čepu na zavěšení křídla. A sponky se používají na přichycení zasklívací lišty u toho dvojskla. Takže kdo má zájem, pojďte se podívat. Tady jsou uchycené protiplechy pomocí vrutů. Tady máme 2 křížové vruty a tady jsou také vruty pro uchycení toho závěsu, čep, na který se nasadí to křídlo. To by byly ty vruty kovové. A tady je zasklívací lišta dřevěná, která se přistřelí dříve sponkama tady do plochy. Dneska se ty sponky dávají tady pod ten silikonový tmel, ať se to zatmelí a není to vidět. Toto je starší verze, jo? Kdy ty sponky, ty hlavičky ještě tady vidíte, ale dneska už se to střílí tady úplně těsně k tomu sklu a zatmelí se to silikonem.
A tady je závěs, který pasuje zase na ten čep a na to se zavěsí to křídlo, takhle. Pozice 6 je sklenářský a těsnící materiál. Tak, tam se řadí silikonové tmely pro utěsnění toho dvojskla, případně trojskla, zasklívací pryžové profily, těsnící elastické profily, tady mám také vzorek, a nosné a distanční podložky, které se dávají pod sklo. Tuším, že by tady mohly být vidět. To je těsnící profil kvůli tepelné izolaci a tady pod tím dvojsklem ty barevné věci, to jsou plastové vymezovací podložky, aby to dvojsklo se v tom křídle nepohybovalo, čili to je plast. Oni se barevně odlišují podle tloušťky, podle toho, jaká je tam vůle, taková se tam dá ta podložka. Tak a poslední částí je materiál na povrchovou úpravu, který je také velice důležitý, protože tím je ovlivněna životnost toho eurookna. Jak jsme si říkali na začátku, používají se silnovrstvé lazury různých odstínů. Lazura dodává tomu dřevu určitý barevný odstín a zároveň ho překrývá vlastně tím lakem, který odolává povětrnosti. Mám tady nějaký vzorník od firmy Impra, můžete se na to podívat, nejčastěji se používá třeba ta pínie, borovice, dub, ořech. Z té barevné škály byste si jistě vybrali určitý druh povrchové úpravy. Používají se i takzvané unibarvy, čili bílé, podle stupnice RAL. Takže to by byly ty barevné odstíny na silnovrstvou lazuru. A to by bylo z těch základních materiálů na eurookna všechno. Čerpal jsem z jistých materiálů, zdrojů a z internetu a to by bylo teda k té konstrukci eurooken jednotlivých částí a materiálů vše. Pokud máte nějaké otázky, klidně se můžete zeptat, rád vám to zodpovím. A to by bylo teda pro dnešní vyučovací hodinu vše. Děkuji vám za pozornost a příští hodinu budeme pokračovat v technologii výroby eurookenu.